Čau lidi, dneska natáčíme, co natočíme? Fotbal. Zase? Jo. No. A dívej, kolik máš těch coinů, kolik jsem už nasbíral. Musím si ušit. Já mám toho pejska. Jsem si ho koupil. Hej, dívej. Ale jenom... Hej, dívej, kolik mám. Sakra, budu u USA. Kamo, oni dali gol. Aďo, ty pišťalo. Tak Do teď si písečku. Kamo, to je normálně to. Já si to dám bez zvuku lidi. To je kachna. Já jsem ho pišťalou. Ty jsi modrej? Jo. Já jsem bílej. Kolik máš coinů? Já mám 285, bo jsem si koupil to. Tam jsem ho měl skoro. No ale já ho mám. Na to zapomeň. Turu. Dneska je modrej. Víš co? Komu lidi, já Ta jsem... holka, ne prostě. Jaká holka zastyla? Do prčic. Jsem nechtěl dát dribbling. Dribbling or you follow you bidring. Bidring. Kam to nahrál? Dobré, nahrál mu borec a akorát úplně špatně. Akorát, že vůbec! FBI open. To tam je. FBI open up. Fuck you. Co, jak mě mohli sklouznout? Protože jsou dobří. Náš tým vyhraje. Jej. Na to zapomeňte. Chytej! To si dal ty ten gol. No, když jsem se tam teprve spal. Páníček, Dribble. Ostraváček. Do Dribble. Ale ty jsi mě nesklouzl, víš o tom. Taky fuck you, bitch. Vedeme 2-1. Nube. There's no fear. Naštěstí, že to nestřelil ty. No, to bych já, tak jsem nejlepší. Jasně, ti budem všichni věřit. Však jo, to věřte. Beru míč prostě. Dážle. Tak pojď. Já jsem věděl, že se udělá dribbling. No, on mi to sebral ještě k tomu. Lidi, kdybyste chtěli si tu hru někdy zahrát, tak jmenuje se fotbal. Je to asi všichni víte, ale nejlepší je, tady je hodně to je jako nejlehčí. Gól! Dal jsem gól! Ty? Nube. Lidi, já jsem dal gól! Jo, a tady když tak já jsem domíček, jakože domče, a to je Herian, jakože Áďa. A říká, Back se 11 to zabíjá, já jsem dal gól prostě. 7 gól, yes. Dneska si dal jenom jeden. Ne, už jsem dal 4. Baby, are you? Nahraj typku. Do Mávám na tebe 2 rukama. prdele, jsem nestihl pás. Náš pan trenér říkal, já hrál jakože fotbal, náš pan trenér říkal, že ty hajzle, že Ty to sebral? jo, Co že to dělá? náš pan trenér nám říkal, že to, Že co, bože? Já jsem to zapomněl. Tak Jo, že nemáme, že máme i říkat nahrej a nemáme mávat rukama jak blbý. Mávám rukama. Jakože já mávám rukama na toho typka, by mi nahrál a pan trenér mi říkal, ať nemávám, ale řvu. Ty. A já jsem ani řval, ty.
Lidi, pardon, že vás tak rušíme, ale fakt dejte like a odběr aspoň 1 milion. Děkujeme. Podpořte nás. Hezky jsem Děkujeme. nahrál. Tak zase příště. Tak čau. Hezky plakat. Budu plakat. Kam to nahrál zase? Začení byli po boku, tak jsem měl šanci. Ne. Měl jsi, no. Já jsem 44, co jsi ty? Já jsem 43. Ne. Drtí Tatra důchodce. Ti se teda myč. Ne, já ho nemám. A kamali se ozdárá myč postará. Zdravá myč. Amblargič. Mordžiklar. Dělej, střílej! Škoda. Hej, kamu, já to nechápu. Já jsem u něho, on si neudělá kličku a on když sklouznu, tak si ji udělá. Kamu, chápeš to? Ty borec. Dej ho! Hezky, typku. Kde je ten míč? U bránky vašeho. To je náš, Kenika, Drosa, Kenika, Jak ty mi to sebral, ten typek? Hezky, typku. Jen běž. Proč to střeluješ, ty ne? Žlutou kartu. Hajzle. No, ty se... to jsem dostal žlutou kartu. Třeba zabít. Tak co, když dostaneš červenou, budeš vylučený. To se... Dělej ho! Jo! Šalalala. Já jsem asistoval. Next go, Vince. Nube. Jste Jo, vyhráli. Tady ten s tou helmičkou. Kapitán Bombardák, ne ty vole. Lidi, pojďte něco jinak, teď si zahrám něco jináčího. No co? No, tak Já ještě budu hrát. to bylo. Kámo, ten typ je tam hezký. Co si lidi? To je ještě druhý fotbal, Aďo. A nebo můžeme zahrát tohle, Aďo. Znáš to? To je dobré. Já hraju fotbal. Aďo. Tak, pojď. To je smrad. Běžte tam proto. A nahraj. Kam to nahraj? Kam nahraj? Po ně krásný gol. Mi nahraješ. To je debil. Co? Tak pojď ty debile. Bože, musím zase s tebou hrát. Nemusíš, tak Tak když já chci hrát to s tebou. Ale já chci hrát toto třeba. No tak ale já chci hrát něco s tebou. Do prdele. Můžeme. To je úplně jedno. No a to divné. Co jsi? Aha, ty jsi to. Turk. Takže hrajeme proti sobě. Já jsem Turecko. Kam já jsem ten míč nesebral? Já jsem Turecko. Jsem Francie. A my vedeme. Oh yeah. My hrám ten, který má ten baťůžek, ten je dobrý. Nahraj. Kamu, teď jsem Mamo. No, puh. Kamu, já jsem... Yes! Teď já jsem si myslel, že ho mám já. Kam to pralo, kdyby ho měl u noze.
Já jsem tam po slajdu. A jak jsem šel, že mám míč. My máme míč a rozehráváme míč. Míču to nahrej oh yeah pikor. Kámo, hezky to Kam? udělal. Škoda. Drtí Tatra důchodce. Kdyby něco to zpívají malé děti. Kámo, hezky. Já si jdu zahrát to, co není v Robloxu. Zahrám brávko. Zahrám brávko. Ještě ne. Ještě ne, ještě ne. Ještě ne. Nikdy ne. Komu nahrál? Trtí Tatra důchodce. Drtí vysává. A my se drtí vysává je drtí důchodce. Kamo, co se mi děje? Jo! S tou tapetou! Lidi, já už asi budu končit. Proč jako? Protože to je už 20 minut. Jakých 20 minut? 10 minut. Ty lháři. Ale tak mě nebaví furt to hrát. No tak hraj něco jiného. A já to chci hrát s tebou. Já se odpojím. Tak se odpojí. To! Ne, já jsem mohl. Asi proto, že jsem dal gol, co? Do písečku. Pasuj! Kam to nahrál? Lidi, škoda, že nevidíte, jak hraju. Napište do komentářů, jestli je lepší to, co hraju já, nebo to, co bude hrát Domča. To mě zajímalo. Ajaj. Pasuj! Kámo, on mi nahrál vážně. Díky. Ten brankář mi nahrál úplně skvěle. A ještě jsem dal good pass. Kde je ten míč? Napište do komentářů, kdo má lepší hru, buď Domča, napište, nebo Áďa. Tady? Dobré. Já si, možná hodně lidí to hraje, ale já nevím, kámo, co si mám vybrat za hru. Pasuj. Ale ty jste toho moc nepohrali. Čemu? Ty vole, kam to je nějaký tlustý. Tak my jsme mrtví. A tak my jsme mrtví! Kámo, lidi, znáte tu myš, jak je? Jo. No zahraj Spidermana. A jo. No tak díky, jsi mi poradil lidi, asi znají Spidermana. Spiderman. Tak napište do komentářů, máme je zaplý, takže buďte už v pohodě. Máme je zaplý, máme na to 6 minut. Máme je zaplý a napište do komentářů, kdo měl lepší hru. Buď Áďa, napište, nebo Domča. Řekám to podruhé, ale ať to nezapomeňte. Jo, gol! Kámo, typek dal gol, hezky. Napište fotbal. Nebo Spider, co hraje Domča. Asi bude víc lidí na Spidera. Bych řekl. Napište, ty vole, díky typku, že se schytil do pavučiny a typek je mrtvej. Co? On se zdrhl. Kam on měl žebřík asi chudé. Já nevím, kde mám zdrhnout. Mě ho zabil? Mi se nezdá. Tady se nic neukázalo, že byl za. Typko, umři. Ne, neumři, sorry. Sakra, když jsem dal ten dribling. My potřebujeme bombu. Bombas. Skystil to. Neumřel. Jsi to věděl.
Šalalalala, okolo frýtku. Sakra, cestička. Mám jsem dal gol. Ne, já se, kam, mě chytí. Dobrý, se lekl. Ne, on vlastně drtivý Sáva. Počkej, Svaně, si mi nahraje. Sestra. Škoda. Safarové sestra. Ne! Safarové brankář. human. Kamu typka umřela. Ty vole, jsem debil, mám páčidlo. Takže to můžu... Do prči! Se snad dal mám gol. Drtivý Sáva. Komu host? Like Ty mu you. nahrál úplně tomu modrému. To je good pass. Kama jsem si Dej chytil. ho! To je blbej. Podej ho! Prosím! Maria! Kamo, vem ten klíč, sakra. Proto. Dobré, vyhráme. Mám sprej. Tak pojďte, Pavoučku. Kde jsi? Lidi, Vyhráli jsme. napište buď co je lepší, fotbal nebo speeder. Já prosím, ať vyhraje oboje dvě. Musíte dát Jo, sto- tady mám ten. Ale malé děti, nedívejte se, jako, na to moje se nikdy nedívejte, jo? Děti, hlavně to nikomu nepoštějte doma. Ježíš, to zase. Tak čum, tu stříká krev a je u mě pavouk. A jsi mrtvé. A víš co, já tam přestanu. Kam? Jo, já jsem ho pospravoval ještě. Hej, Kámo. já jdu hrát taky. No super, parádička. Jsem nahata. No já nejsem holka. Kam tady je nějaký tlusťoch, fuj. Kamu, já mám zelený klíč. Počkou, tady je žebřík. A Kamu, do mě nepotřebuješ zelený klíč. My Ano, potřebujeme, už je to otevřené. potřebujeme bombu a já vím, kde je žlutý klíč. Žlutý klíč je tady, už ho beru. Mhm. Mám ho vzít? Jo. Dobrá, a k čemu, já jsem to zapomněla. No, k tomu fialovému Jo. klíču. A kde je ten pavouk? Já nevím, mě se ptáš. No, asi. No, bomba je pryč. Teda bomba tam je, on je... Sakra. Ten pavouk Počkej, je ten dole. pavouk je dole. No, Počkej, se tam bojím. počkej, za 29 vteřin. Budu mít spray. Počkej, proč to je out? Co je out? Dělej, ale. Kámo, tak to se samo, jakože to tady mám dát budíček, aby se to rychleji On je tam. On je tam, ten pavouk? On jde dolů, ale. Ten pavouk? No, on teďka za chvíli tady vyjde. Sakra. Mami. Tady. Tady byl. Já ho jdu zachránit. Počkej. Ale on to odemkl, to je šikovný. Ne, on to neodemkl. Tady je ten pavouk. A kde? Do prdele. No, můžeš tam jít, neboj. Nemůžu. On nešel za tebou. Já neumím Ne, to tam. my nemáme ten klíč ani k tomu. Tam já nevím. No, já jsem debil. Kámo, ale teď já jsem nejlepší v tom spravováním. Já se vždycky strefím. A ne, Kámo, ale já no potřebuji. teda to 2 minuty, tak rychle. Nestihnám. Já se budu dívat, vy jste už jen 3. Já ti poradím, kde je spray. A když ne, Kámo, ale tady nikde není ne. Víš, kde to bude? ten klíč Víš, kde to bude? opravářky. Kde? No ten klíč opravářky bez tak bude v tom Podívej se, kde je pavouk. On tam někoho zabíjí. opravář. On ho zabíjí a teďka se zase zbudil. Já nevím, kde mám. Já nevím, No kde- tak to je asi špatný, no.
Mě napadlo, ale to tam nemůže být v tam. Počkej, já vím asi. Jo, tady je. Kde? Tam. Do prčic. Tak to nestihnete. Kam A už jde pryč. Počkej, podívej se, kde je. Já se na něj nemůžu dívat. Jak to, že ne? No, protože někdy nevím. No, běž tam, dělej, ta typka obere to. Kam on neříkej. Jo, ona má spray. Dobré. Jo, let's go, dělej. Let's go. Ona to bere, ona to vzala. Dělej. Vem ten spray si. Pro radši. Vem tu Dělej, baterku, týpko. dělej, vem to. Tak. Tak. Tomu to nejde. Dělej, vem to. Dobré, mám fialový klíč. Kde je ten pavouk? On už se zbudil, jde za tou týpkou. On je tam, můžeš jít. Dobré, ale doufám, že ta typka to otevřela. No, poslední šance. Ona tam nedala tu baterku. Ježišmarja. Ale dá ji tam za chvíli asi. Tak dělej typka. Týpek má spider. Má spray. Spider. Kde je Tyhle ten- ta týpka chodí? Ona je postižena, nebo ne? Kde je ten pavouk? To stihnem. Dělej, pozor, Aďo, běž pryč. Aďo, mám to, jo, máme to. Let's go. To byla poslední sekunda. Ale já jsem říkal, fakt sekunda. Jo, to byla sekunda, kámo. Já jsem říkal, běž na chvíli pryč a ty normálně tam lezeš potom, kámo. Ale dobré, dáme to, kámo. No tak já to ne. jsem měl štěstí. Tak kámo, to už bouchlo. Hezky, kámo. Ještě to více bouchne. Ještě. Já znám jednu dámu. Co má jednu dámu? Počkej, buď hrajem. Co řeš? Já nechci být Spiderman, bude Áďa, bude Áďa. Domča. Ne, to je mezi nama. Ne, to bude ten týpek v tom zeleným. Tak, já jsem to říkal, ten týpek v tom zeleným. Počkej, já tu nemám tu týpka zelenou, ty máš jenom modré tričko na sobě. Cajzlu. Pojď ještě týpku jeden. Ta týpka bys tak nedala? Dělej. Mačky, Lukáš! To není Lukáš. To je Hurvánek. Hugonice. No čau, Hugonice. To vyšibe? Au! Kolik natáčíme? Minut 20. Já jsem ti říkal, že natáčíme 20 minut, ne 10. A ne 10 hrem. Kamo, tak co zabírá ta týpka? Právě. Ne, ošrala asi. Tady chodí. Tady nic není. Jo, je tu ten klíč opravářky. Teďka jsem... Já mám páčidlo. Tak to je úplně... Jo, tak to běž nahoru. Mám modrý klíč. To je hajzl. Nemám. Doufám, Ty že- vole, on mě tady zavřel. Jsem byl v pasti. A do Pavouk, kde? Nahoru, nahoru. No, Dudu. Musíme najít oranžový klíč. Sorry. No, modrý musíme tak. Počkej, ta No týpka... oranžový Já myslím, že musíme. týpka má ten... Mošek má modrý. Má to oranžový klíč. A kde je ten Spider-Man? Počkej, týpka má ten spray, týpka má spray. Týpka měla Já ho oranžový klíč. chci. Hajzl. Ty vole, ten Spider šel do druhé místnosti. Co tam nechce. No. Ty, on je venku. On je venku? Jak jdu potichu, ne? Úplný pirát. Kam mám žlutý klíč? Kamo, ale kde je ten? Já mám žlutý klíč. Kamo chodí ta týpka, to je dobré. Nechodí jak nějaká poště.
Počkej to. Já mám- Jo, máme žebřík, kámo, někdo to dal Já žebřík. mám žlutý A klíč. asi někdo už vzal, že jo. Já mám žlutý klíč. Je to vypadá tady. Tady. Ne, tyvo, já jsem mrtvý. Je tam Dobré. Pavel. Uf, ne na venku. Kdyby někdo potřeboval páčidlo, je u hrobu. Já mám být. Kde je ten pavouk ale? No na venku. Prdele. A ty vole, ta typka mě zavřela. Ne, hrozná, kámo. Já jdu nahoru. Co myslíš, že jdu dělat já? Kámo, zase ta typka. Nic se nebudu bavit, radši. Co je nahoře? Nic moc. Nic by se nahoře. Kde je pavouk? Mě se ptáš? Jo. A proč ne? Mám jenom žlutý klíč a nic o tom nevím. To je tady týpka, malem byla mrtva. Ona měla půlku HP. Ty pavouk asi žádá týpku. Kde jako? Počkej, ty máš ten šroubovák? Mám něco podobného. No tak musíš jít dolů. Aha, a je tam, jde ten do prdele. Kámo, ten pavouk je blbej, on tam dá všechno. Ty vole, kolika to pavoučinu už tam dává. To jsem tak jednou dělala i já. Ta týpka, jak tam jde, jak se nebojí. Jo, běž. Běž tam. Co dělala? Ježi bylo. Asi já mě trošku šiblo. Kam ona je postižená, ona chodí jak debil. Ty, běž tam. Já se tam bojím jít. Ona ho nemá. Jak tam všichni jdou na... A já ho mám. Aha. Je tu ta baterka. Kámo, ta typka to vzala dřív. Já mám žlutý klíč. Ta typka vzala tu baterku. Já jsem si říkal, jaký mám klíč vlastně. Kde ten pavouk? Já nevím. On je zase tady venku. Potřebuji jenom žlutý klíč. Počkej, ty. Lenčo, Typka tam je. jdeme. Tady se vyjdu dál. Já jsem se tu zasekl. Ne! Co to je? Jo, dobré, já jsem se chytil do pavučiny. Kde je ten pavouk? Pavoučku, pavoučku. Hezky voníš, ty smrde. Teda byl! Děj, pojď! Kam ta týpka je debilová. Ještě šestého. Ta typka je debilová. Kde Kde je ten pavouk? tam pořád. Tam nejdu. Musíme počkat zase na minutu, ať ho posprejuje. No tak to je super, hezky trefila. Právě. Jmenuje se Casie. Kam on je tady, ten pavouk? Doma žlutý klíč. Bez tak ta týpka. Ne, to už otevřel někdo ten trezor. Aha. To je s tím klíčem. Počkej. Typka má ten spray. A mám ten fialový klíč, já jsem debil. Nemá. Tak co je? Máš ho nebo ne? Jo, mám fialové. Ale ne. Aha, ty máš. Ty vole, tak já si... Stříkej, stříkačko. Stříkačko. Posprajují, ty vole. Ten debil. No tak jsme bez spraye, super. Ne, nejsme. On se tady teďka někde rozloží. Ty vole, ona má 1 HP. Ona žije. Což prdel. Počkej, tak to ne, ale. Fakt? A kde je? Tady je. Kde je ten pavouk? Tyhle, tady! Co ty vole? Do prdele. Posprejuj ho! Typko! Dělej, typka. Ona je hrozná, kámo. To je byl. Je debil, no. Dělej, otevírej se. Já už nemůžu hrát. Mám to. Nechápu, To bylo těsně. proč mě ta typka jakože nezachránila. Právě. Asi si moc byl hnusný pro ní. Mám 30 coinů, ale to je málo. Lidi. Já mám to. Já mám 200 něco.
Lidi, já vám jenom ukážu jednu horu, co je moje oblíbená a jakého mám panáčka. Stumble Guys, že jo? Ne, Stumble Guys. Stumble Guesi. Jaké Guesi? Guisi. Tak počkej, pojď to ještě ukázat. A usmíknem to. Tak čekáme lidi na poslechnutí mého Adamka. Je tady krásně banánek, máme 40 coinů, což je ještě lepší. A tady lidi, prosím, napište do komentářů, co tam padne něco dobrého. Akorát, že nic, dobré. A teďka moje oblíbená hra je tohle. A je tam banán a já mám banán na Angroji, který oslavuje je na oslavě. Tak lidi, jdeme čo ukázat, jak jsme dobří. Jako je rád, jak já jsem dobrý, ale a já. A ten to nehraje. Co tam padne a je tam to mé oblíbené, protože jsem si to tam dal. Je nás 31. No tak není. Možná i víc. Kam se Wi-Fi? Já jdu hrát na kytaru. Pokoloko. Vesmívá jokoloko. Kamu já jsem dělal backflip. Jump. Jump, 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 jump. Jump, jump. Pokoloko. Na tu pohádku napište do komentáru. What's so monkey? Tuesday, Wednesday, Thursday. Ne, já se chytil. Rychle. Pokloko. Co, žiju? Co se směš? Ale málem, jsi dobrá. Pokoloko, však tu budou ještě těžší. No to je třeba těžké hodně. Monza okoloko! No, ale tak... kdo pak vypadl? Takže lidi, asi budeme končit. Takže čau. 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 Čau, čau, čau. We are my monkeys.